Letité moudro praví, každá rada dobrá, zvláště potom je-li od profesionálního odborníka a týká se zdraví. Mimořádnou přednášku profesionálního záchranáře zařadilo do svého programu Jablonecké mateřské centrum Javlíčko. Její ústřední téma znělo popáleniny a nejen od sluníčka. Protože si myslím, že zrovna teď je to aktuální, když začíná vylejzat sluníčko, začínáme být spálený a ne jenom teda od sluníčka, tak jsme si pozvali odborníka, aby nám trošku poradil. Jaké rady jste tady dostali? Zvláštní, takový, který jsme ještě neznali, a pán nám ukázal i zvláštní přípravky, které opravdu jsou mnohem lepší než teda ty, co se běžně používají jako babičkovské rady. Nový prostředek proti popáleninám se jmenuje Water Gel, který se používá na záchranné službě nebo báňské, kdy to uvolnila vlastně armáda, teď je to uvolněné pro domácí použití. Takže ten člověk si může vlastně zakoupit ten gel, který je v tom pytliku s tím obvazem, a vlastně klasicky se to namáčelo ta ruka do body, kdy ta voda působila na ten kožní epitel, aby to neprostupovalo dál. Dneska se na to přiloží ten obvaz a ta teplota jímána do toho gelu. Takže tam je stálá teplota, nemůže dojít podchlazení, ten člověk se tím vlastně uklidní. A při transportu do popáleniny nemocnice, do těch Vinohrad, většinou zkontrolují, jaká to je popálenina, a nechávají to na tom člověku, protože tam to používají ne jako prostředek první pomoci, ale k léčbě toho člověka. Mateřské centrum Jablíčko čeká nyní v neděli jako jednoho ze spolupořadatelů Jablonecký den otců. Pozvolna se k tomu připravuje na ozdravný pobyt u moře, stanování, příměstský tábor i ekologicky a sportovně zaměřené aktivity v průběhu letních školních prázdnin. Jan Štol, televize RT.